Przedam, blisko. Útočit bez rozkazu. Družstvo, pálit bez rozkazu. Přesně tady Sobor. Třetí, šestý, cíl známý. Kontakt! Protivník, důstojník. Před námi. Daleko. Útočím, útočím. Útočím! Útočím! Přebím! Kontakt 0, 7, 4, 0, 7, 6, 6, člověk.
protivní. Člověk. Pátý. Útok na. Člověk. Utočím na cíl. Protivní umrčí, ale doleva. Třetí. Cíl. Člověk. Protivní. Člověk. A ustojí, ale doleva. Utočím. Стой! Cíl zničený.
člověk. To dostal!